Dnešní večer věnujeme tématu, které nám je obvykle blízké a nepřekvapuje nás, a to je za vším hledej ženu. Nicméně v tuto chvíli mi dovolte ještě několik slov o tom, kdo se tady potkává mezi námi. Vlastně my v rámci podnikatelské platformy Helas, která od roku 1997 vzniká a sdružuje české podnikatele a podnikatele, vytváříme komunitu lidí, kteří si mají říct, kteří chtějí spolupracovat, kteří spolu chtějí hovořit, chtějí si pomáhat a také mají něco společného. V tom dnešním světě, který nás možná v těch posledních 6 týdnech hodně překvapil, tak si myslím, že myšlenka té soudržnosti a toho, že si musíme společně pomáhat, protože jinak to bude těžké, a že vlastně ta solidarita mezi námi českými společnostmi, je to, co nám pomůže překlenout následujících 12 nebo 24 měsíců, bude velkým potvrzením myšlenky, která tady od roku 1997 vzniká. Je nás hodně. Mým osobním cílem v letošním roce je vybudovat tuto virtuální platformu cirka 11 000 podnikatelů, a to v rámci projektu Ocenění českých podnikatelek, Ocenění českých lídrů, Ocenění českých exportérů. A věřím, že to bude něco naprosto mimořádného, že nám to pomůže. Našimi partnery v projektech Ocenění českých podnikatelek jsou korporace, které nás dlouhodobě provázejí. A dneska bych ráda mimořádně vyzdvihla dvě instituce, a to je Generali Česká pojišťovna a společnost Dacvas a Microsoft. Dále v rámci dámského klubu jsou to a Ocenění českých lídrů, jsou to tito lídři Dacvas a Microsoft. A dále v rámci Ocenění českých lídrů, což je vlastně novinka, která se spustí na přelomu tohoto a následujícího měsíce, kdy my cítíme zásadní potřebu podporovat i české exportéry, malé, střední a velké, a vytvořit tomu opravdu nějakou komunikační platformu, taky takovou velkou novinkou, se kterou teďko vlastně jste vy poprvé seznámeni. No a samozřejmě náš dámský klub Helas Ladies Club, který podporuje a sdružuje české ženy bez ohledu na to, jestli podnikají, anebo jsou manažerkami v různých institucích, anebo jsou na začátku nebo na konci své profesní kariéry, tak od roku 99 vlastně se snažíme nám dělat společně radost. A tady opět musím vyzdvihnout společnost Generali Česká pojišťovna. Duší této firmy a ženou, která vždycky zařídí to, aby s náma mohla být, je paní Šárka Dolanská, krajská ředitelka Prahy 2. A já, Šárko, tě tady upřímně vítám, velice ti děkuju. A pověs mi, co je u vás pojišťově nového, co je nového v tém životě. A děkuju, že jsi udělala čas. A budu ráda, když naopak teďko zase zapneš kameru, aby jsme si mohli aspoň pohlédnout do očí takto tváří v tvář online. Ahoj, Helena, slyšíme se? Slyšíme se, ahoj. Skvěle. Já vás taky všechny vítám. Moc ráda jsem přijala pozvání do dnešního úžasného večera Za vším hledej ženu. A mám odpovědět na tvoji otázku, co je nového v Generali České pojišťovně. My jsme se okamžitě poté, jak jsme zjistili, že nemůžeme vejít úplně vlastně v to prezenční setkávání s klienty, tak jsme okamžitě uskutečnili spoustu distančních platform. Takže dneska můžeme klientovi na dálku sjednat všechny věci, které se týkají životního pojištění, majetkového pojištění, samozřejmě pojištění aut, a hlavně zůstáváme s klienty i v okamžiku, kdy se stanou ty nepříjemné věci jako likvidace pojistných událostí, a máme unikátní systém skrz takzvané chatboty, takže opravdu si jdeme hodně tou digitální formou digitalizace, a dneska každý klient, který vlastně potřebuje cokoliv, tak na stránkách Generali České pojišťovny všechno dostatečně rychle a s přehledem může najít a spojit se vlastně s námi velmi rychle, když něco potřebuje zlikvidovat, i když něco potřebuje uzavřít a pojistit. Takže i v téhle době jsme stále s klienty, jsme s nimi ve spojení, a mě to moc těší, protože pokud mě dneska někdo bude tvrdit, že tahle ta doba nepřeje takovým těm
jak bych řekla, inovacím nebo věcem, na které si můžeme přijít právě v okamžiku, když ten čas teď trošku víc volný máme, tak já naopak říkám, že to je ta správná doba na to zamyšlení a na to dělat ty věci jinak. A já rozumím tomu, že teď podnikání třeba není úplně snadné ve všech odvětví, ale ta kreativita, ta inovace a ta šikovnost našich českých lidí, tak ta tam je a já věřím, že nenechá padnout nikoho. Máme tady posluchačky různých věkových kategorií a myslím si, že to je ohromná inspirace, protože je třeba se nevzdávat, nedat na pochybnosti, naopak vlastně přetavit všechno do nějakého pozitiva a jít dál, prostě se nevzdávat. Řekni mi, vlastně pro vás ten letošní rok je opravdu mimořádný, protože Generali se spojila s Českou pojišťovnou, takže jeden velký přerod do toho vlastně tato nová situace. Jak cítíš ty vůbec tuto velkou změnu? Ta změna je úžasná hlavně v tom, že my teď jsme klientům hodně blíž. Tak jak dřív třeba jsme měli těch obchodních míst určitý počet, tak teď vlastně je nás 1,5x tolik. A to, že máme všechna ta místa označená, skoro všechna už stejnobarevně, k 1.7. už vlastně po celé republice budeme všichni označeni jako Generali Česká pojišťovna s tím červeným lvíčkem, tak to nám dává zase tu možnost těm klientům nabídnout se blíž. A to, že těch změn bylo hodně letos, toho jenom souhlasím, protože hned poté, co jsme vlastně se spojili, vyjela krásná reklama, my jsme všem dávali najevo, že pořád jsme tady, nic se neděje. Do toho přišel COVID, to znamená, že reklama, když říkáme klientům, hele, buďte v pohodě, nic se neděje, se vůbec nehodila. Takže okamžitě jsme se přepojili do toho módu, kdy jsme podpořili, že pomáháme sestřičkám. A vlastně všechny ty investice, ty finance vydané do reklamy, do té naší značky, tak jsme překlopili do toho a i se finančně spolupodílíme. Musím říct i já sama za sebe, že jsem se finančně vlastně spolupodílela na tom, že pomáháme sestřičkám, nakupujeme svačiny, dáváme tam věci, které jsou potřebné vlastně k tomu jejich dennímu přežití. A je to samozřejmě z jednoho velkého úsilí do dalšího velkého úsilí, ale tak Helena, my jsme na to přece zvykláme, že něco podnikáme. Ano, ano. Šárko, na závěr ještě nějaké poselství, vize? Já moc držím palce všem, kterých se to týká negativně. To znamená, že v tuto chvíli, ať už je to gastronomie, ať jsou to právě věci spojené s tím, že potřebuje být podnikatel, podnikatelka, hnedka v tom přímém kontaktu s klientem a teď samozřejmě nervózně očekávají, co teda vlastně nám ta vláda za to rozvolnění poskytne. Tak já vám všem moc přeju, abyste ten čas využili právě k tomu, abyste měli pak nový náboj při tom dalším podnikání. A u všech ostatních, kteří a které dokážete podnikat i z domova a jít v tuto chvíli s tou kůží na trh, tak moc držím palce, abyste to všichni dali ve zdraví, aby nás to všechny zocelilo, aby to bylo ještě lepší než předtím. Moje velké přání za Generali Českou pojišťovnu. Moc krát děkujeme za letitou podporu českému biznisu. A v tuto chvíli, Šárko, ahoj. Můžeš si vypnout kameru, vzít tu sklenku vína a naopak ještě před hlavním hostem dnešního setkání, tak bych ráda mezi náma přivítala paní Darinu Vodráškovou, strategy lead společnosti DAQUAS, licenčního partnera společnosti Microsoft, kteří jsou hlavními partnery v rámci ocenění českých podnikatelek a českých lídrů. Darinko, seš s námi online, ještě tě nevidím. Tak já doufám, že každou chvilku už ten obrázek naskočí. Já tě zdravím, naskočil, báječný. Darinko, já vlastně vždycky, když začínám naše webináře anebo online talk show, tak ti děkuju na dálku, protože chceme inspirovat naše posluchače k tomu, aby vlastně případně využili systém, který využíváme my pro setkávání s klienty, a to je vlastně Microsoft Office 365, což je produkt, který momentálně Microsoft nabízí asi na 5 měsíců zdarma. A tohle to je krásné pozadí, to je dobrá provokace. Já si myslím, že jižní Čechy nebo něco takového, tomu bychom rozuměli, ale dobrá, já se také těším, že budeme moc brzy vycestovat. A vlastně na tomto systému a Teams
který je součástí Microsoft 365, realizujeme vlastně tyto diskuze. Díky za podporu, díky za to, že to učíš naše vlastní účastníky, a jenom možná krátkou zdravici. Poprosím tebe o krátkou zdravici. Děkuji krásně. Já vám tady na pozadí předvádím funkci, kterou mám právě čerstvě nově k dispozici v tom našem webinářovém nástroji Microsoft Teams. A to je možnost vybrat si, jaké pozadí se nám zrovna zlíbí, když nechci ukazovat, že za mnou v obýváku se suší mikiny mého nejmladšího syna. Já vás všechny hrozně ráda zdravím a jsem stejně jako Helena nesmírně pyšná na to, jak zvládáme to použití technologií, jak i ti, kteří k tomu původně měli trošku ostych, se naučili scházet virtuálně, protože nám to scházení prostě schází. A jsme rádi, že si můžeme takhle na večer spolu posedět. Když začala ta koronavirová krize, tak jedna moje úžasná kamarádka Janička Nováková ze společnosti Trustav mezi nás pustila takový krásný slogan. Když ti život nadělí citrony, řekni si ještě o sůl a tekilu. Což mi přijde jako nosný koncept, protože konec konců tekila má dostatečně vysoké procento alkoholu, aby fungovala jako dezinfekční prostředek. Já tady dneska bohužel sedím u čaje, protože mě ještě čeká hromada práce. Nicméně ta tekilová léčba má co si do sebe a můžu ji vřele doporučit. Protože dnešním tématem má být za vším hledej ženu, ale já jsem kontrolním pohledem do chatu zjistila, že my dámy jsme tady dnes večer ve velké přesilovce, tak já s dovolením zkusím vyvážit jedním příběhem, ve kterém ústřední roli hraje muž. Ten příběh se mi stal před drahně lety, řekněme 25 možná už lety. Přecházela jsem v Praze nějakou ulici, spěchala jsem z práce a viděla jsem člověka periferním pohledem, který šel a kráčel s bílou hulkou. Ale šel naprosto jistě a téměř rychleji než já. A ten člověk se potom na chvilinku zastavil před silnicí a tak jako rozpačitě zůstal stát. Já jsem ho v tom rozběhu minula a pak mi došlo, že to je opravdu slepec a že přes tu cestu nemůže. Tak jsem se k němu vrátila a říkám mu, jako potřebujete pomoc? A on, že ano. Narovnal si mě, našteloval si mě, chytil se mě za ten loket, jak to slepci potřebují, když je někdo někam vede. A začali jsme spolu přecházet tu cestu a já jsem z té situace byla pořád jako hrozně vykolejená, protože až do té silnice on šel naprosto bez zaváhání a tak jsem vyhrkla něco v tom smyslu, to musí být asi hrozně těžký, když nevidíte. Tak docela neomalená otázka a on říká, ne, ono se na to dá zvyknout. A já jsem v té neomalenosti pokračovala a říkám, a vy nevidíte od narození? A on mi vysvětlil, že přišel o zrak asi před 3 lety a pak tomu to dal, že to má vlastně dobré, protože on si všechny ty barvy a ty pohledy a tak dál může aspoň představovat. Že ti, co jsou slepí od malička, tak vlastně spoustě věcí vůbec nerozumí, protože to nikdy neviděli, ale jemu, když se řekne červená sukně, tak on ví, co má tím vnitřním pohledem vidět. A jak jsme tak spolu pokračovali v té chůzi dál, on byl tehdy 50, 60, možná mě bylo něco málo přes 20, tak jsem mu říkala, no a není to ještě mnohem těžší o ten zrak přijít, jakože vlastně víte, co jste ztratil. A on mě úplně zaskočil, protože říká, ale má to taky svoje výhody. A já úplně zmateně říkám, prosím vás, jaký třeba, jakou výhodu. A on mi na to povídá, no podívejte se, podle hlasu, vy jste mladá holka. Kdybych já viděl, no řekněte mi, vzala byste mě za ruku? Šli bychom tady takhle spolu? To by se pravděpodobně vůbec nestalo, že? A já jsem mu na to řekla, že pravděpodobně asi ne. A bylo to pro mě tehdy velký poučení, na který celou tu dobu pořád myslím, že když se člověku zdá, že něco je jako vlastně katastrofa a tragédie, tak pokud se zadíváte pořádně a klidně u toho máte zavřený oči, tak zjistíte, že vlastně to má i nějaký výhody. Tak za mě třeba.
Malovala jsem se poprvé asi po 5 týdnech na tuto dnešní večerní seanci. Nemusím mít lodičky. Nemusím mít silonky. Stačila Helenka, abych se mohla aspoň ukázat. A stačila Helenka na to, aby jsme se mohli sejít všichni mezi sebou, tak jak nás baví, tak jak se známe a tak jak nás těší se setkávat. Takže u mě dobrý. A děkuju. Darinko, já ti moc krát děkuju ti za tvoje antropologický přístup v IT. Děkuju, že nás učíš novým věcem a posouváš nám naše obzory. Moc si toho vážím. Krásná duha, krásné balonky. A teď už si můžeš dát možná tu jednu neviditelnou sklenku vína. A já vlastně v tuto chvíli naopak mezi náma přivítám našeho dnešního hosta a tím je pan magistr Jiří Střecha, ředitel Poštovního muzea České pošty. Já vás mezi náma velice srdečně vítám. Téma za vším Hledej ženu a nebo také výstava Ženy na poště. Já si, pane Střecho, dovolím přečíst takový krátký medailonek, aby jsme ukázali tu pestrost a renesanční osobnost, kterou vy jste. Vystudoval jste obor historie muzeologie na Filozoficko-přírodovědecké fakultě Slezské univerzity v Opavě. Věnujete se historii veřejné dopravy a její prezentaci veřejnosti. Mimo jiné také jako licencovaný topič parních lokomotiv. V letech 2007 až 2012 jste pracoval jako ředitel Železničního muzea Národního technického muzea. Následně jste pracoval ve výzkumném ústavu železničním ve zkušebním centru Belim. Zároveň jste byl ředitelem nadace Okřídlené okno a od roku 2016 jste ředitelem Poštovního muzea České pošty. Tady jsem se chtěla zeptat, jestli když jste se narodil, tak už jste byl ředitel, protože vy to máte prostě v krvi a jste členem Komise pro ochranu památkového fondu v oblasti železniční dopravy a Rady pro výstavní činnost Národního muzea a ve volném času jako dobrovolník pracujete ve spolku Zubačka, který v Kořenově provozuje muzeum o zubnicové dráhy a podílíte se na projektu restaurování motorového vozu Slovanská strela z roku 1936, která je národní kulturní památkou České republiky. Tak, já vlastně začnu od lesa, než se dostaneme k ženám, tak se zeptám, jestli vám ty lokomotivy učarovaly už v dětství, že se staly takovou vaší jako životní, velkým životním posláním, náplním a i tím, že jste tím licencovaným topičem. To mě zaujalo velice. Tak povídejte. A nevidím vás, stále vás nevidím. Takový sympatický muž to ženy bude zajímat, teda, kdo je zatím zajímavým pedagogem. Dobře, zapnout kameru, to je na té liště. Zapnutou mám. Tak pak to někdy trvá ještě maličkou chvilku. Tak to nevadí, ono to třeba naskočí. Já se tady vidím, takže mě ta kamera funguje. Báječný a Darinko a ostatní poprosím, aby se stlumili. Tak. Takže, pane Střecho, já vás zdravím ještě jednou. Povězte. Já moc děkuji za pozvání. Samozřejmě mrzí, že se nesetkáváme u nás v Poštovním muzeu. Chci říct, že je těžké hovořit o těch krásných slovech, které jsme slyšeli u mé předřečnice, protože to byl nádherný příběh a velké vyznění, tak teď už mám pocit, že budu jenom takových povrchnějších věcech. Ale když se to přešetla, tak to samozřejmě všechno neprobíhá v jeden čas, ty moje aktivity. Ale je pravda, že pro manželský život je to někdy trošku náročný, že člověk takhle široce rozkročen, ale moje paní to naštěstí pořád ještě vydržela, má proto velké pochopení, za což jí patří můj veliký dík. Ona je také, pracuje v muzeu, Národní technické muzeum, je kurátorkou techniky v domácnosti a textilního průmyslu. Takže jste se dali na půdě muzea teda? Ne, my jsme se potkali v jedné třídě Slezské univerzity. V Opavě, byť já jsem z Prahy a ona je z Hejnic, takže to je takový jako dostupný. Ale já jsem z neželezniční rodiny, zcela neželezniční rodiny, tatínek je režisér dokumentárních filmů, maminka byla oční optička
A odmala ta železnice mě bavila a je pravda, že já jsem nikdy moc nemodelařil a v 15. jsem začal s tou velikostí 1:1, že jsem začal docházet do různých spolků a pomáhal tam s opravama. Moji rodiče, svěším tatínek, byl trošku nervózní, čím se uživím, ale dneska už teda po těch letech nervózní není a jsou rádi, je to strašně fajn a užíváme si to, dokonce společně udělali jeden seriál po televizi Příběhy, které nám jednotlivé díly, které taky skoro 10 let. A takže to jako bylo, to bylo moc pěkný. A ta železnice je taková spojující, je to spojující prvek, já to, anebo doprava obecně, třeba i ty poštovní muzea. My, když se sejdeme s kolegy z jiných zemí, je to strašně přátelské, protože ta doprava a spoje a komunikace, jako vlastně všude se vyvíjeli trošku jinak, mají hodně společného. Byl to vlastně obor, a železnice a pošta byly obory, které vlastně první museli spolupracovat mezinárodně. Jednak vůbec s tou přepravou, ale i normalizačními prvky, aby při těch vagóny, třeba vagóny mohly přecházet ze státu a podobně. Takže vlastně Mezinárodní poštovní unie a následně potom spolek železničních států německy mluvících a potom z rozčlenitou Evropu, tak vlastně byly dvě první mezinárodní organizace, které začaly spolupracovat mezi sebou. Vznikly v 60. letech, 60. letech 19. století. Takže 1860. Ano, ano. A řešila se tehdy už šíře těch kolejnic, a nebo to byl náročný proces, aby to bylo všude stejně? Ne, ta byla v zásadě daná, protože první lokomotivy si v zásadě kupovali z Anglie, takže oni to dodávali vlastně v tom roku, který byl 1435 mm. Poprosím možná mluvit malinko pomaleji, aby to ten mikrofon stíhal. Tak. To je strašně zajímavý. A v jakém roce vlastně byla ta výroba těch železničních lokomotiv v té Anglii? No tak oni začali brzo ve 20. letech 19. století vlastně byly první lokomotivy a hnedka potom je především tedy George Stephenson si postavil továrnu a začal je vyvážet i do Evropy, do zámoří a tím vlastně se dali počátky železnicí. A tyhle ty původní lokomotivy, opět teda jdeme k tomu tématu ženy trošičku oklikou, ale je to zajímavé téma, dají se ještě někde shlédnout? Určitě, ta nejstarší lokomotiva, taková klasická raketa, tak ta je v shlédnutí v Science Museum v Londýně, vlastně její torzo, které se zachovalo, která je z 20. let 19. století. Národní technické muzeum v Praze, já musím říct, že to je Praha 7, je to tak, na Letné? Ano, na Letné. To je naprosto mimořádná budova, která mě jako dítě fascinovala, fascinuje mě i v dospělém věku. A musím říct, že můj dvouletý syn, my jsme stihli ještě týden před starším právem a uzavřením všech muzejních jakoby prostor zajít poprvé do tohoto muzea. A když chodíme na procházku kolem, tak on vlastně intenzivně pamatuje si ten zážitek a chce tam jít, jsou mu 2 roky. Řekněte mi, jak na to vzpomínáte, jak jste se tam dostal? Bylo to těžké? Nebylo to úplně těžké, protože ta nabídka přišla po dokončení vysoké školy, protože scháněli na pozici ředitele železničního muzea někoho, kdo má teda tak stejný studování a potom někoho, kdo zná dobře tu organizaci péče o muzejní železnice u nás, zná ty spolky, komunikuje s těmi lidmi, protože to Národní technické muzeum v té době byl takový propojovací prvek, spousta těch spolků se staralo o vozidla Národního technického muzea. Takže to byla taková šťastná souhra náhod, že ve chvíli, kdy jsme se se ženou vraceli, budoucí ženou vraceli z cesty, kde jsme rezervovali restauraci na svatbu, tak mi zároveň volal sekretariát generálního ředitele Národního technického muzea, že bych mohl být. To jsou takové roztomilé věci, když se vám plnějí dětské sny a jakoby sny životní v jednu chvíli. Co se má stát, se stane, tady to je vidět. Když se povídá o tom, že vlastně ženy jsou všude, jak to bylo v té železnici? Protože to na mě stále působí jako hodně takový mužský svět. Je to pravda, nebo tam nějaké ženy byly? A je pravda, že je to jeden z těch světů, který mužský zůstal poměrně dlouho a ty ženy tam pronikaly pomalu.
první ženy pronikaly do různých funkcí pokladních a takových manipulantek malinko už před první válkou, trochu víc za první republiky, ale vlastně až od 40. let za války a potom po válce a hlavně v 50. letech, kdy se razilo heslo muži do výroby, ženy do dopravy, to je ta doba, kdy přicházejí třeba výpravčí ženy na železnici a podobně. Zajímavý příklad je z poloviny 50. let z výtope nebo z depa, teď nevím, jestli Most nebo Sokolov, kde dokonce byla žena topička, jezdila se svým mužem v četě, takže manžel byl strojvedoucí a žena byla topička. Existují fotografie, je pravda, že je někdy těžko rozpoznat, kdo je kdo. Vy jste licencovaný topič, zatopíte si a jedete občas? Občas ano, ale je poměrně málo času na to, protože v těch spolcích a v těch organizacích, kde se podílí na činnosti, tak je málo lidí, kdo jsou ochotní a schopní dělat trochu papírovou práci a hodně těch, co by chtěli jezdit, takže se k tomu nedostanu tak často, jak bych chtěl a jak to se třeba dostával dřív. Musím říct, že mě to chybí, protože když jedete krajinou v budce první lokomotivy, je to něco podobného, jako když někdo jezdí na koni a podobně. Já mám třeba takový zážitek, že jsme se vraceli z jedné akce tou tratí z Havlíčku v Brod a jeli jsme na vysokém náspu, bylo nízký večerní slunce, jeli jsme nějakou osmdesátkou, pod náma na stromech kouzal ostrý stín naší lokomotivy a toho vlaku za náma, bylo to strašně poetický a to jsou prostě věci, které ať se děje, co se děje, vám nikdo nevezme tohle krásný zážitky. Mimo jiný je to samozřejmě také o té patě fajn lidí, prostě s kterými jste a s kterými ten zážitek sdílíte. Takže to jako teďko chybí, nedělám to tak často, jak bych si přál. Vy jste možná vlastně naznačil ten oslý můstek, že od té železnice a dopravy to k té České poště nebo k poště jako takové nemělo zase tak daleko, protože to byl komunikační nástroj. Jak jste se dostal do Muzea České pošty? No, já jsem vlastně 4 roky pracoval ve výzkumném ústavu železničním na zkušebním centru Velim, kde je minimálně evropský, nebo probíře světově unikátní zkušební centrum, kde jsou tam 2 roky železniční. Prosím opět mluvit pomalu, no, aby to ten mikrofon stihnul. Dostal do železničního zkušebního centra, výzkumného ústavu železničního ve Velimi, kde jsou unikátní 2 zkušební okruhy, respektive ovály, kde se zkoušejí moderní vlaky. Z celé Evropy sem jezdí zkoušet nové lokomotivy a jednotky a nákladní a osobní vagóny. Takže to byla zajímavá práce. A byť jsem samozřejmě jako dobrovolník pořád dělal i v těch muzeích a spolcích, tak trošku se mi po těch 4 letech začalo stýskat po té práci čistě muzejní. A v té době Česká pošta vypsala výběrové řízení na ředitele poštovního muzea, protože pošta je součást dopravy a komunikace, to téma mě blízko, tak jsem se do výběrového řízení přihlásil a prostě se mě vybrali. A vybrali si vás. Já se nedivím, já bych si vás taky vybrala, kdybych měla muzeu. Povězte, historie České pošty a zároveň budova, ve které se nacházíte v Praze, má vlastně centrální místo, ale možná to málo kdo ví, kde se nachází Muzeum České pošty. Muzeum České pošty se nachází v takzvaném Vávrově domě, nedaleko náměstí Republiky u řeky Vltavy, v ulici Nové Mlýny, což je malinká ulička tady u novoměstské vodárenské věže, to je taková ta černá vodárenská věž, která je dobře vidět z Letenských sadů. A je to vlastně obytný dům mlynáře, který měl od města pronajaty mlýny, které byly tady na ramenech Vltavy. Dneska samozřejmě tím, že je postaveno nábřeží a řeka je regulovaná, tak to tady vypadá úplně jinak. A v té době to samozřejmě nebyl venkovský mlynář, jako známe z pohádek, to byl prostě vážený měšťan, velice bohatý. Přízemí našeho domu měl vlastně svoje obchodní zázemí a v prvním patře měl svoji rezidenci a tu rezidenci mu ve 40. letech 19. století vymaloval nástěnými malbami malíř Navrátil, takže vlastně tu máme 4 Navrátilovy salonky s krásnými alpskými motivy a kartušemi z výjevy z tehdy populárních divadelních her, takže už jenom tohle rozhodně stojí návštěvu.
Mě to velice překvapilo, když jsem se byla podívat u vás v muzeu, doufala jsem, že vlastně hosté uvidí osobně ty unikátní salonky. Já znám vlastně malíře Navrátila právě ze zámku jako velmi prestižního malíře, takže jsem byla překvapená, když vlastně byt nebo salony byly jakoby vymalovány, takže určitě doporučuji se podívat k vám do muzea. Já bych možná, jestli mohu, já bych to ještě doplnil malinko, to je vlastně zajímavý a ostatně jsem tady s vámi v podnikatelském prostředí. Malíř Navrátil se musel uživit a byl vlastně podnikatel. Tehdy malíř to nedělal, to byl vlastně designer, takže on mimo jiné navrhoval i kamna, která jsou u nás zachována jeho, takže ty kamna vlastně souzní s tou výmalbou, stropní výmalba a tak dále. A on vlastně největší biznis jeho byla výmalba měšťanských domácností, plus těch zámků a nějaký kláštery dělal. Ale ty měšťanské domácnosti podléhaly samozřejmě tomu, jak se měnil vkus bydlení a styl, takže buď ty pokoje přemalovali později, nebo naopak ty měšťanské domy na dnešní národní třídě, tedy Ferdinandově, tak byly třeba zbořeny a postaveny nový. Takže on vlastně víc realizací měl v měšťanském prostředí, ale těch se zachovalo minimum, vlastně naše největší. Naopak těch zámeckých realizací, kterých je o něco míň, ty se zachovaly skoro všechny. To je taková zajímavost a toto je ta výmalba Vávrova domu, tak krásná spolu památkové péče. Vy v muzeu máte řadu krásných výstav. Výstava, která nás spojila, se jmenuje Ženy na poště. Co byste nám řekl o té výstavě? Tak ta výstava vznikla proto, že v polovině minulého roku 2019 to bylo 150 let, kdy začaly být ženy oficiálně zaměstnávány na poště. Čili 1869 vychází předpis, že do určitých profesí mohou být přijímány ženy. Mělo to samozřejmě řadu restriktivních opatření, musely být bezúhonné, z dobré rodiny a především musely být svobodné. Ve chvíli, kdy se žena chtěla celá to původní zaměstnání opustit, to se vlastně udrželo tou republiku až do 40. let. Já jsem se dočetla, že vlastně za určitých podmínek ženy mohly pracovat u poštovní správy už od 16. století a v některých případech se již tehdy staly respektovatnými partnery vlastně v tom mužském prostředí. Jak tato služba v těch 500 letech vlastně se vyvíjela? Jak se to těm ženám přihodilo? Že? Ovdověli, ale musíme si uvědomit, že v té době ta poštovní síť nebyla zdaleka tak hustá, jak ji známe dnes. Byla to vlastně poštovní síť, která sledovala hlavní císařské silnice, spojovala největší města v tom soustátí a sloužila taky především pro úřední poštu. A na těch stanicích byl poštmistr a většinou mu pomáhali příslušníci rodiny, včetně té ženy. Tam se překládala pošta, přijímali se a vydávali se zásilky a podobně. A ve chvíli, kdy ten muž, ten poštmistr zemřel, tak vlastně byl problém se substitucí. My musíme ještě říct, že většina těch pošt v té době byla dědiční, což znamená, že to poštmistrovské právo přecházelo na syna. Ale ten syn mohl být, to se stávalo poměrně často, ještě nebyl plnoletý, a oni potřeboval, ten erár potřeboval, aby ta poštovní stanice fungovala. A vědělo se, že ta žena to dělala s tím mužem, ty ženy samozřejmě uměly číst a psát, takže vlastně jí to předali, aby to dál fungovalo až do plnoletosti syna. Ona měla jakéhosi poručníka, který na to dohlížel, ale fakticky tu práci vykonávala ona, protože ji znala nejlépe. Kolik v českých zemích bylo těch poštovních míst? Tak to se musím říct, že takhle z hlavy nevím, ale bylo jich několik stovek samozřejmě, ale těch žen, to třeba byla krátký čas, kdy to dělala a podobně, takže to zase statisticky podchyceno nemáme. A ta situace se právě mění v tom roce 1869
A mění se proto, že se vlastně poštovní síť začala rozšiřovat a přichází telegraf a je vlastně velký nárok na spousty nových pracovníků. Už je problém do určité míry obsazovat jenom z toho mužského světa. Takže vlastně první pozice, které ty ženy zastávaly na poště, byly operátorky telegrafu. Seděly v těch telegrafních místnostech vlastně po té, co prodělali telegrafní kurz. Máme nádhernou fotografii absolventek telegrafního kurzu z roku 1870 tady z Prahy, to mladé milé dámy v krásných šatech. A oni potom vlastně tedy, než se vdali, pracovali na poště jako telegrafisté. Byla to práce poměrně náročná, protože ty telegrafní místnosti byly hlučné. V té době vlastně i částečně museli tu indukci vyrábět sami ručně, něco jako šicí stroj šlapali nebo točili klikou, takže ta práce skutečně nebyla jednoduchá. A ještě později vlastně při zavedení telefonu, tak se staly i manipulantkami telefonického spojení, těmi spojovatelkami, ale během té doby už pronikali i do dalších profesí. Postupně se ještě v 19. století stali i poštovními, přespolními doručovatelkami a podobně. Já mám takový jeden hezký příklad pošťačky, významné pošťačky z konce 19. století. To byla Klára Radimská, jejíž manžel byl poštmistr v Mladé Boleslavi. Tady si ještě musíme říci, že v té době řada pošt, nebo většina pošt, byla něco, jako bychom dneska řekli, franchise. Navenek se to tvářilo jako utilitární služba, měli uniformy, předtím všechno, ale ten poštmistr v tom městě byl vlastně podnikatel, který měl uzavřenou smlouvu s poštovním ředitelstvím a vykonával tu službu vlastně za úplatu. Ten erár rakouský nebyl hloupej a věděl, že to pro něho mnohem výhodnější, než nabrat tisíce a tisíce státních zaměstnanců. Takže vlastně navenek se to tvářilo jako jednotná pošta, ale vlastně to bylo vlastně jakoby soukromý podnikání. Něco jako dneska jsou třeba zase se zavádějí ty pošta partnera a podobně. Není to nic nového, takže všechno bylo. Dá se říct taková franchíza. Franchíza, přesně tak. A právě ta Klára Radimská v roce 1886, když její manžel zemřel, tak přebírá ten poštovní úřad Mladé Boleslavy, což v té době bylo už průmyslové významné město a vede ho následujících skoro 20 let tak dobře, že ho jí vyznamenává František Josef I. medailí a mimo jiné třeba ona se věnovala i podpoře českého živlu a českého života, takže jsme zachytili v novinách mladoboleslavských napsáno, že naše paní poštmistrová je spojácná, jelikož na se místní ženské posádce nebála použitit. No, takže to byla taková jako významná velká osobnost, má krásný náhrobek Mladé Boleslavy. Takže já to říkám proto, že často se mluví o ženské emancipaci. Já tedy nejsem žádný absolvent gender studies a tak, takže nechci zabíhat do nějakých velkých srovnání nebo generalizování, ale to, co znám, tak mám pocit, že ta byla skutečný, že ty ženy dostaly se jim uznání, prostě rovnocenného uznání z muži. Protože musíme si uvědomit, když vezmeme příklad té Mladé Boleslavy, v té době přes poštu nejde jenom osobní komunikace, korespondence, ale veškerá obchodní korespondence, komunikace, všechny objednávky, fakturace, to všechno jde tou poštovní službou. Takže pro takové město jako Mladá Boleslav to prostě byl neurologický komunikační bod, kde byl i telegraf pro rychlé spojení, později telefon. Takže jako z toho chci jenom ukázat, že to skutečně bylo z tehdejšího společenského pohledu skutečně významná pozice a i žena ji mohla zastávat tak, aby byla plně respektována té municipalitě toho města. Takže to jako já považuji za velice zajímavé, protože v jiných oborech my hovoříme o ženách, které třeba šli studovat univerzitu nebo psali literaturu a podobně, což většinou byly dcery samozřejmě z lepších rodin, které se to mohly dovolit. Když to tady u těch pošťaček prostě to byly to dámy z různého sociálního prostředí. Takže tady myslím, že to bylo jakoby nejvíc. A uvedu jedno číslo. Na Prahu první světové války měla pošta v Předlitavsku 56 tisíc zaměstnanců a z toho bylo 19 tisíc žen. To není malé číslo na tu dobu vůbec. Když se podíváme na album
poštmistrů a poštmistryň, protože správně, je to poštmistryně, kde poštmistrová, tak je to manželka poštmistra. A v tom albu z 90. let 19. letí vlastně je skutečně nějakých 25-30% ženských fotografií z jednotlivých poštovních úřadů v Království českém. Takže nebylo jich málo. Neznám jiný obor, kde by takhle brzo se etablovaly ženy jako rovnoprávně s muži. Já jsem ještě se dočetla o jedné dámě, paní doručovatelka, paní Suchardová. To je také nějaké významné jméno, je to nějaký zajímavý příběh a nebo je to prostě jméno? Teď jste mě dostala, to si neuvědomuju, tento příběh. Má být vydán určitý pamětní list s motivem poštovní doručovatelky paní podzemné Suchardové. Tak jsem si říkala, že ano, třeba... Ano, ona byla významná, protože byla poštovní doručovatelka a potom se zapojila do odboje za druhé světové války s manželem a mám pocit, že potom byla i poslankyně ústavodárného shromáždění národního v roce 1946. Aha, tak vidíte to. Jak vzniká dramaturgie u vás v muzeu a co vás čeká? Tak u nás v muzeu, já musím říct, že naše muzeum má vlastně dvě pobočky. Jedna je ta pražská, kde já se nyní nacházím, ty bohužel můžete být přítomné a přítomní. A potom máme druhou pobočku, klášteře Vyšší Brod, tam vás také srdečně všechny zvu, protože je to krásné prostředí cisterciáckého kláštera. A tam máme na 500 metrech čtverečních expozici o historii poštovnictví, tedy o historii té služby od poslů po současnost. Když to tady v Praze, v tom našem domečku, je přece jenom menší, tak máme jednak výstavu českých a československých poštovních známek. Potom tady vlastně dvakrát, čtyřikrát do roka děláme takovou větší výstavu k významným především poštovním výročím. Takže teď skončila ta výstava Ženy na poště ke 150 letům zaměstnávání žen. Předtím jsme tu měli výstavu ke 100 letům poštovního muzea. Proto chci říct, že poštovní muzeum bylo založeno v prosinci 1918 a to je vůbec první nově založené muzeum nově vzniklé Československé republice. Měli jsme výstavu v roce 2017 200 let poštovních schránek, protože vlastně to bylo 200 let od začali se používat poštovní schránky. My jinak máme ve sbírce nejstarší poštovní schránku u nás z Jihlavy z roku 1827. A teď budeme chystat výstavu, která doufám bude otevřená ty opatření v souvislosti s koronavirem. A to je výstava o revolučních známkách roku 1945 a poště za nové revoluce. A potom na podzim, to bude taková výstava, já myslím, těší nejenom ženy, ale především jejich chlapečky, protože to bude výstava Pošta a doprava. Letos totiž slavíme 170 let od zavedení vlakových pošt, což znamená přepravy a třízení pošty za jízdy ve vlaku speciálními poštovními vozy. A proto vlastně my chystáme výstavu Pošta po silnici, po železnici a vzduchem, o vlastně třech zásadních přepravách od roku 1850 do současnosti, jak byla přepravována pošta. No, to je totiž obrovské téma, které je potřeba, které si člověk uvědomí právě třeba v době tak neuvěřitelné situace a krize jako teď, protože vlastně komunikace a propojování lidí, dodášení zásilek, transportu a tak dále, to je vlastně jako opravdu páteř jakékoliv země. Donald Trump měl před 2 dny neuvěřitelný proslov, kde děkoval vlastně všem řidičům, nákladňákům a všem těm, kteří jsou ochotní vlastně doručovat vše potřebné z bodu A do bodu B. Takže toto si myslím, že je důležité vlastně i říct, že skutečně jste v první linii, je to něco naprosto nezbytného a vlastně žádná ekonomika, žádné hospodářství se bez propojování a spojování a doručování vůbec nemůže
nemůže vlastně realizovat. Takže já to ještě doplním, že v první linii jsou velmi vysoce postaveny ženy, protože Česká pošta má přes 70% zaměstnankyň, těch 25 tisíc zhruba zaměstnanců, a ve většině případů pracují právě v těch přepážkových zaměstnáních, anebo jsou to doručovatelky, takže skutečně jsou té, jak dneska se říká, první linii. U nich zvolili speciální odměňování pro ty lidi v první linii, za což jsem velice rád. A není to jednoduchý a ukazuje se, jak ta fungování státu je pořád významná a že to je strategická záležitost. My jsme často kritizováni, víme, že nemálokrát je to jistě i oprávněné, ale není to jednoduchý. Pro poštu to nebylo jednoduché ani v minulých letech, protože prostě ty pozice doručovatelek nejsou příliš dobře placené a při té velké zaměstnanosti, co u nás byla, jako bezvadný, tak bylo velice těžké schánět především ve velkých aglomeracích kvalitní lidi, doručovatele a tak dále, což prostě se odrazilo i v určitých místech na kvalitě té služby. Takže musím říct, že teďkon slyším naopak chválu i od dílejších, vlastně za to velmi rád. Velice dobrý nápad, já považuji velice dobrý nápad to, že ta začala dávat ty roušky zadarmo. My to samozřejmě u nás jsme už domluvený, že některé zatouvané balíky, které si nikdo nevyzvedne, tak se ocitnou potom u nás v muzeu. Takže to jsou prostě věci, které to poštovní muzeum samozřejmě není obrácenou do historie, ale sleduje vývoj toho podniku i dnes. Od toho taky podniková muzea jsou. Jdeme do finále. Já možná teďko upozorním naše posluchače, že mohou napsat případně nějaké otázky. Hodně jich bylo položeno, takže záleží, jestli je něco, co vám schází. Pošta a známky. Pošta děti, takže dva směry. Viděla jsem krásnou výstavu čtyřlístek, to je krásné, půvabné. Také vím, že jsme si u vás na akci chtěli namalovat vlastní známku. No a samozřejmě pošta bez známky to nejde, takže jak to má Muzeum České pošty se výstavou známek třeba? Tak my tady máme vlastně v expozičních trezorech ukázku těch nejvýznamnějších známek nebo vývoj známek československých a českých, plus máme ukázky z těch našich sbírek i známek zajímavých zahraničních, oficiálních, historických. Máme velkou sbírku známek. V poštovním muzeu je něco přes 17 milionů známek. Jednak jsou to všechny československé a české známky, protože my jsme vlastně zároveň archivem České pošty, takže máme ke všem známkám celý ten výrobní proces. Od výtvarných návrhů přes rytecké destičky, pokud to je děláno ryteckým způsobem, prostě takže to máme celé zdokumentováno, plus ty výsledné známky, obálky prvního dne vydání, rytecké destičky obálkám prvního dne vydání, to je spousty. Potom máme známky, jakoby ty historické nečeskoslovenské, které pocházejí většinou z konfiskátů a věcí, které jsou se naše území po druhé světové válce. A potom třetí velká sbírka je taková UKU, což je zkrátka Mezinárodní poštovní unie, protože od zase roku... poprosím o zpomalení. Ano. Od roku 1920 je Československo členem Mezinárodní poštovní unie a tam platí, že všichni členové si navzájem vyměňují všechny vydané známky. Čili v každém státu jsou všechny vydané známky těch ostatních členů. Původně to sloužilo, protože známka je cenina a pokud by bylo v tom daném státě podezření, že ze zahraničí přišla zásilka, která byla frankována padělkem, tak ten znalec to porovnal s originálem uloženým v té dané poštovní zprávě v té původce. Takže my máme třeba, to je zajímavá sbírka, máme třeba známky již dávno zaniklých zemí z 20. 30. let britských kolonií a podobně. To jsou věci, které dnes mají i na filatelistickém trhu poměrně velkou hodnotu. V
Dnes to už samozřejmě těmhle účelům tak úplně využíváno není, nicméně stále se to drží, takže my dvakrát ročně odesíláme balík známek do Bernu, kde sídlí Mezinárodní poštovní unie a tam vlastně je od každé známky tolik kusů, kolik je členů státu a jednou ročně nám přijde velký balík zase z Bernu, kde to rozstřídějí a nám pošlou všechny známky všech států, které byly vydány. Tak to je velmi zajímavé. A kterou známku máte vy nejraději ve vašem muzeu? V našem muzeu? Tak já musím říct, že když já jsem nikdy nesbíral známky. Moje babička žila na Vinohradech a měla pocit, že chlapec z Královský Vinohrad by měl sbírat známky. Tak mi pořídila albíčko, ale nepadlo to na úrodnou půdu, se musím říct si tedy. A ty lokomotivy byly lepší. Jo, pár lokomotiv jsem tam na známce zařadil a tím můj zájem v zásadě opadl. Ale chci říct, že mně se moc líbí dopisy. Dopisy, kde vlastně máte tu známku, máte razítko a tam vlastně je taková jakoby ta historie toho, zdá se z toho vyčít poštovní historie. Historie té země, té přepravy. Já odbočím, byl jsem na podzim v Londýně, byl jsem tam navštívit i kolegy v Londýnském poštovním muzeu, ukazovali mi tam archivu u sebe v depozitáři, krásné obálky, kdy jablonecká pobočka vyšiterní firmy v Londýně posílá do matičního závodu nějakou korespondenci, zachovaly se obálky, byly to obálky, které šly s ducholoděma, tehdejšíma německýma ducholoděma, že byly uraženy Hindenburg, který později schořel za New Yorkem a podobně. Takže to jsou takové příběhy, které se mně jakoby líbí možná víc než ty samotné známky. Ona dneska, ta filatelie, nedávno byl v Praze založen vlastně v říjnu 2018, byl založen prestiž filatelik Prák, který združuje vše nejlepší filatelisty, které skutečně sbírají známky na světové úrovni. A tam vlastně vidět ta historie strašně zajímavá celosvětově a to je věc, která jako mě začaly vlastně ty známky a ty věci okolo filatelie bavit, až když jsem se stal ředitelem poštovního muzea. Tak já si myslím, že to je opravdu velké téma. Vlastně jakoby to spojení té známky opravdu... Jestli můžu jenom taková zajímavost, když mluvíte o filatelském prostředí, tak velkým filatelistou je ku příkladu pan Hanák, předseda Svazu dopravy a průmyslu a sbírá dopravu na známkách celosvětově, historicky a větší. No, já mám taky doma sběratele, to je můj tatínek, který sbírá všechny známky a když je výroční razítko, tak se musí pro výrozní zamítko ideálně s tou správnou známkou a myslím si, že ta sbírka už je unikátní. Já moc krát děkuji. Doufám, že se k vám přijme podívat osobně do muzea, osobně si podat ruku, tváří si vyměnit přátelské slovo, že se podíváme na expozici, ať už tu stálou, anebo na ty putovní výstavy a přejeme všechno dobré, vašemu muzeu a přejeme všechno dobré České poště. Moc děkuji za pozvání a těším se, že se uvidíme s vámi tady u nás v muzeu naživo, až to všechno opadne. Díky moc. Budeme se těšit, vážené a milé dámy, vážení pánové. Já vám přeju krásný večer, děkujeme za to, že jste strávili hodinku s námi. Věřím, že to bylo zajímavé. A děkuji také paní Šárce Dolanské, krajské ředitelce Generali Česká pojišťovna. Děkujeme paní Darině Vodráškové, strategy lead společnosti DACVAS, licenčního partnera Microsoft. Pošleme vám určitě spojení, pokud by vás cokoliv zajímalo.
A na začátku, ještě než vznikl ten, nebo než jsme zahájili oficiální rozhovor, tak jsme povídali na téma dobré moravské víno. Takže tady ještě jednou vítám mezi náma pana Vladimíra Osičku, Malánik Osička z Mikulčic, a určitě i na něho pošleme spojení, abyste měli další příjemné večery před sebou. Krásný večer. Další online talk show neboli webinář bude tento čtvrtek. Lex COVID, určitě téma aktuální. Těšíme se na vás. Ještě jednou hezký večer. Dobrou noc.